Dámy a páni, ako ste si stihli všimnúť, tak pozvanie na dnešný rozhovor prijal Vladimír Lengal. Veľký to bojovník aktuálne v MMA. Vládko, ahoj. Čau, zdravíte. O tebe na začiatok môžem len tak konštatovať v rýchlosti, teda, že box maknutý, kickbox maknutý, thai box maknutý a teraz je to aj MMA, na ktorom si dlho pracoval, v podstate tie posledné dobe najviac. A prináša toto krásne ovoce, aktuálne 4 víťazstva za sebou. A ako to vnímaš, lebo však aktuálne, ak by sa rozdávalo niečo, že objav roka, alebo proste borec, ktorý najviac možno zaujal tým svojej skóre v oktagóne, tak to budeš asi ty, pretože si víťazil v tom Fabriku, čo je vlastne dcerská organizácia a teraz sa ti posledne darilo aj na Oktagon 39, kde si TKO zvíťazil v druhom kole. Aké sú to pocity? Ja by som uvedol na pravú míru 5 víťazství za sebou. Prečo máš napísané 4 iba na Sherdogu? Nezapsali mi tam to DFN, nevím proč. Diskutoval jsem to s Pavlem Toušem, mělo by to tam být zapsaný. Takže mám 5 za sebou vítězství, 5x TKO. Takže musím zaklepat, že ta naše dřina se teď zúročila. Ten prerod tvoj nám troška otrejmi, že si sa dostal vlastne do toho MMA a teraz si čisto taký MMA zápasník, alebo dobre, že nejaký ten box, kickbox? Jsem čistě MMA zápasník, ale měl jsem tu obhajobu v titulu v boxu a tam jsem se připravoval. Bylo to dost těžký skákat do těch stylů zase zpátky, protože vím, jak box chutná, tak jsem podle toho musel boxovat. Snažil jsem se mít tvrdý dvojitý kryt a bylo to těžký. V tom MMA ten dvojitý kryt nefunguje, takže potom jsem věděl, že budu nastupovat v Mnichově, takže jsem pořád držel to MMA, chodil jsem na box, hodně jsem jezdil do Bratislavy, do bratislavské boxárny za Jožem Murinem na sparingy. Byl jsem tam asi 4x. Do toho jsem držel MMA. Bylo to těžké, ale trénu primárně MMA. OK, teraz vlastně máš za sebou turnaj vo februári, 11. februára, čo je celkom nedávno, ale otázka na mieste, že či už niečo sa rysuje, nejaký zápas pre teba. Chtěl bych teď dlouhou přípravu, protože jsem těch příprav na těch zápas bral jsem to měsíc co měsíc a potřebuju udělat taky nabrat svaly, prostě udělat nějakou silovou přípravu a chci přijít jako nový Vlado Lengal, který to bude čistit pořádně teďka, ať jsem dost připravený, na to se těším. Jo, takže 4-5 měsíců bych chtěl pauzičku, jdu na takový zákrok chirurgický, ať mám zprůchodněný nos, ať můžu dýchat, protože je to potřeba už. Takže 4-5 měsíců a chtěl bych naskočit. Čiže ideš ten nos v podstatě dávat dokopy kvůli dýchání. Budou mi ho lámat, ale 14 dní potom už můžu trénovat, takže můžu jak silovou přípravu, tak můžu trénovat s tím celoobličovým krytem, s tou maskou. Takže já to beru jako součást přípravy a jenom tak, abych se zlepšil. OK, paráda. Mnohí ľudia sa pýtajú na zápas tvoje odvety s Karolom Ríšavým, keďže vy ste aj medzi sebou tak komunikovali nejako, ľudia to tam nejako aj zachytili, že obaja to nejak tak cítite. Karol povedal, že to nebere ako úplne plnohodnotnú výhru takým nejakým štýlom. Nebudem to vedieť úplne povedať tak, ako to bolo napísané, ale ako to vnímaš ty? Predsa len to bolo znova z otočky, znova to bolo vybavené štýlom, ktorý si predtým už predviedol. A či by si tu odvetu bral? Tak vyjadřím se k tomu. Logicky, já když jsem vzal short notice a 14 dní předtím jsem bojoval ve váze 66, tak se přece nebudu ze 70 ještě se zkušeným bojovníkem tahat, jo. Takže já jsem si na ten úder počkal, to, že jsem ho kontroloval loktem z otočky, tak jsem to udělal, protože to je nejtvrdší část na tom těle a jako takový keci, jakože to není plnohodnotná výhra a podobně, to ani moc neberu, protože Karol říkal, že dominoval celou dobu v postoji. Já jsem to zas tak neviděl, já jsem se do ničeho nehnal, četl jsem si soupeře, tahal jsem si ho na sebe, abych mohl kontrovat. Vyšlo mi to, dal jsem tu otočku, já jsem myslel, že už jsem ho knockoutoval, to ještě neproběhlo, takže já jsem šel ho dobíjet, dobil jsem ho na zemi, on mě ještě stoupl a hodil mě, tak jsem ho přetočil, dobil jsem ho ve vítězce a pak jsem ho zašpendlil na pletivo
A já jsem věděl, že ta čelist je v nepořádku, že tam měl takový signály, měl tam černou krev, viděl jsem, jak se to hejbe. Tak já říkám, máš to v prdeli, končíš. A on jako tak koukal, nevěděl asi moc, co se děje, kroutil tak hlavou a díval se na rozhodčího na mě a chytl mi gilotinu, tak jsem vykroutil tu hlavu a chtěl jsem ho ještě napálit, ale bál jsem se o to, aby mu to nějak neuletělo. No a mezi tím to vzdal, že jo, takže takový keci, jakože nemá to jako výhru a nebo nemá to jako prohru, jednomyslná výhra a podobně, je to normálne zranění a on to vzdal, já jsem to nevzdal, já jsem ho mohl klidně napálit na tu držku znova a třeba by teďka byl víc pokornější. Já jsem pokorný celou dobu, ale tyhle keci mě štvou. Hnedka po zápase mluvil normálně a teďka říkal do těch rozhovorů pro Fajs.cz a podobně, že to nebere jako prohru, tak já jsem dal dvě varianty, buď to můžeme se pobít, když já jsem přistoupil na jeho podmínky, tak můžeme buď to v mojí váze, ať přistoupí on na moje, já jsem šel absolutně bez přípravy na short notice, anebo když říkal, že dominoval v postoji, tak mají na Fight Night Challenge zápasy v boxu, tak může se mnou boxovat, takže já jsem dvě nabídky dál a já nemám problém s tím boxovat, ale tady ty keci mě docela mrzí, protože jsem Karovi psal, jestli je v pohodě, ať se brzy uzdraví a podobně, tak takový keci nějaký neměl a s odstupem času přichází tady to, že to nebere jako prohru a podobně. Prostě to je fighting. Jako, to je, jak kdybych běžel někde ve válce a někdo mě píchl do oka a já bych řekl, nezlobte se, ale já jsem neprohrál, protože mám zraněný oko. No, tak to je to stejný prostě. Já to tak beru, tak jsem ho zranil a nebyl to jeden náhodný úder. Za prvý jsem to udělal 14 dní předtím Kurucovi z druhé ruky a za druhý teď jsem to taky udělal, ten elbow back fist, ale je to tvrdá jako část těla a to nikdo nevidí, když to přiletí z ty otočky. Tam nabereš rychlost, energii a já jsem to viděl, on tam propadával, chodil pořád do jedné strany při tom útoku a já jako boxer si to dokážu vyhodnotit, jak bych měl kontrolovat. A je to jedno, jestli je to rukou nebo to udělám fintu. Povedlo se, no. A já to na tréninku dělám, ještě jsme to viděli na videích, kdy to tam někdo sdílel. Já nosím lokty a trénuju to, takže já s tím moc nesouhlasím, s tím jeho výrokem, ale to je jeho výrok a můžeme teda, já jsem navrhl odvetu v mojí váze, za mých podmínek, anebo když říkal, že dominoval v postoji, tak si to můžeme rozdat v postoji, já s tím nemám problém. Když dostanu dobrou nabídku, určitě se přizpůsobím. Dobre, a docela mě to štve, ale že tady to jsou takový keci, že nevím, no. Někdo by měl mít víc pokory teda, nebo Karol si myslím, že by měl mít víc pokory, protože já ju mám a tohle jako mi přijde divný. No, je to naozaj niečo, čo je medzi vami. Ja Karola poznám, tak zase na druhú stranu musím povedať, že on ako není, že jeden z takých tých nepokornejších alebo že drzejších fighterov, ale zase možno na druhú stranu to nejak asi nerozdýchal, aj preto, že tam bolo až také zranenie a podľa mňa on mal hlavne skôr to, že keby sa mu ta čelisť nezlomila, tak ten zápas ide ďalej, ale áno, to je keby bolo, nemôžem hovoriť za neho. Tak uvidíme, aká bude tá prípadná odveta. V každom prípade, čo chcem povedať. Tak dobre, ja sa ti zeptám, Robo, a dominoval v postoji, Karol? Mňa sa pýtaš? No. No, tak dominoval v postoji, tak ja neviem, akože my sme to komentovali aj s Pirátom, vieš. Čiže, no. Čo som povedal pri tom komentovaní, tak to za mňa platilo v danom momente, čo sme videli my. A my sme to hodnotili, že ten jeho postoj bol minimálne aktivnejší, hej? Ak to mám tak povedať. No, tak ja som si couval. Samozrejme, když si couváš, tak toho bojovníka chceš natáhnúť na kontraúder. To je jedna vec. Druhá vec je, když dá 4-krát útok z přední ruky a pořád mi jde na špatnú stranu, na zadní ruku, tak ja si ho čtu. A další věc, můžete se podívat na video, když dá zadní zvedák metr přede mnou, tak asi nebude mít zas takovou kontrolu v tom postoji, ale to už je pohled prostě dalších, to jsou další aspekty toho. To je pohled boxera, který to má akože odsledované jinak a zase my přistupujeme k tomu aj jako komentátori, kteří to vidí z dola a prostě neriešia až takéto presne, že detaily, hej, že
Ja to chápem, že tebe to To môže mě prísť. docela štve, víš, tady tohle. Jako tady to si číst, já kdybych to komentoval, tak to zase komentuju úplně jinak. A přece já jsem byl takový drobnej proti němu a nebudu chodit do přestřelky, do svázání. Já jsem i dal dva údery z ústupu a dal jsem zadní přední hák, ani jsem je nedotáhl. Jenom jsem si tam šáhl, protože jsem věděl, že takto knokautoval kolenem v Německu toho, já nevím, jak se jmenoval ten bojovník, ale prostě, když někdo přepadl... Čamorine Hosempura, tak dal. Hosempura, knokautoval, ano, proto jsem to ani neprotáhl a potřeboval jsem si ho na sebe natáhnout, jo, takže tam... A to už, ale to už je ten gameplan, vieš, ty nám rozoberáš tak detailne, čo my nemôžeme vedieť, nemôžeme vidieť, vieš, čiže je to také, že tí komentátori často, aj keď komentujeme UFC, tak sa stane, že my vidíme nejak zápas, obidvaja, fanúšikovia tiež a rozhodcovia to zase vidia inak, lebo proste sa sledujú iné veci v tom danom momente. V každom prípade, teba teraz bude čakať jedna vec dôležitá. Tipsport Game Changer Liga majstrov MMA, teraz sa bude Vládko čakať taký nepríliš príjemný štart do toho hodnotenia, pretože ty musíš vedieť, povedať, kto by mal zvíťaziť a viacerých tých chalanov aj osobne poznáš, čo je vždy také, že môžem povedať, že nevyhrá, nemôžem povedať. Je to tak, že máš tam niekde aj taký ostých, že je tam Kozma, sú tam takíto borci, s ktorými určite si sa stretol? Samozrejme mluvím na rovinu vždycky, mám rád československý bojovníky, vždycky im fandím, ale budu mluviť na rovinu. No dobre, tak som zvedavý, že ako hodnotíš ty najbližší turnaj, ktorý sa koná v Ostrave, Octagon 40, 4. marca a prvé kolo Game Changer. Poďme z dola tentokrát. Poďme z dola. Máme tam dva rezervné fajty, Jan Široký versus Jaroslav Pokorný. To len tak môžeš streliť, že kto podľa teba? No je to moje váha, moc sa na to teším. Honza je strašný zabiják, akože nic nevypustí a jde do všeho. Jukebox je zkušený fighter, teďka si připsal konečně výhru. Já jsem s ním chodil do třídy, chodili jsme na vejšce na dálkový studium, takže se známe. A je to judista, bojovník, jsem zvědavý, kdo to strategicky zvládne líp ten boj. A já to vidím pade na pade. Nedáš ani jedného? Tak víc bych favorizoval Honzu Širokého, protože těch úderů dělal víc, měl ten zápas s tím Dirškem a ten byl fakt brutální, ten zápas. Umí, prostě jde si za tím vítězstvím, tak ground and pound je vždycky na jeho straně. Takže 60-40 dávám pro Honzu Pokorný, Honzu Širokého. OK, dobré, tak jsme s teba dostali napokon. Andrej Kalašník versus Matu Žuráček. Ale fandím aj Juboxovi, jo? Teda, fandím obom, ať vyhraje to lepší. Ale keby si mal, ja neviem, 1000 korún a musíš investovať, tak asi by ťa to ťahalo široké. Jasne. No, Andrej Kalašník, Matúš Juráček. To bude brutální, Matuše znám, boxovali jsme spolu proti sobě extraligu vždycky a byl takový vychcánek a je aj v tom boji, v tom MMA, drží to na dlouhou. Jestli se Andrejovi podaří hodit, tak bych favorizoval Andrej, ale tohle je těžký. Nad tímhle zápasem jsem nepřemýšlel vůbec, protože jsem myslel, že se budeme bavit úplně jen o Game Changeru. No, že tuto len strel rýchlosti, že kto za teba zvýťazí a ideme ďalej. Tady je to fakt pade na pade. Fakt, tady je to pade na pade. Dobre, nejde. Ale možná bych mi favorizoval Matouše a bylo by to na body z ústupu, že by natrefoval čistý hity a nepodařilo by se Andrejovi hodit. Jo, takhle. Ten bude naštvaný Andrej na mne, ale uvidíme. Obi dvaja chalani strašne sympatiaci, ja som tiež mal možnosť s nimi aj niečo už zažiť aj v rámci Oktagonu. Fakt, akože zápas, ktorý je taký, keby ja som mal fandiť jednému z nich, tak tiež neviem, takže absolútne sa ti nečudujem. Ideme ďalej, ideme už na ten Game Changer. Prvý súboj v rámci gala večera Louis Glizman versus Amiran Gogoladze. Jo. Určitě favorizuju Gogoladze, tvrdá, čistá, síla, hity, striker, určitě Gogoladze. A myslím si, Gruzinec to je. S Gogoladzem jsem taky boxoval, Gruzinec to je. Jo, je tvrdý a tam favorizuju Gogoladze. OK, ideme ďalej.
Jungwirth versus tato Primera? Tady to je jeden z nejlepších zápasů, si myslím, že bude. A přeju to Jungwirthovi za to, jaká je osobnost. Mám rád oba bojovníky. Myslím si, že Christian Jungwirth to urve, protože je rozzápasený. Tady tím, to si myslím, že bude to srdce na, a ten pohyb, taková ta dravost, že to bude na jeho místě. Áno, on mal nedávno zápas. Akože v rámci nejakých 30-25 dní bude mať dva zápasy, čo je celkom akože bomba. A Mníchove zvíťazil na body. Díval jsem se, myslím si, že ho to tam trošku limitovalo, protože tam chytl z opačného gardu, chytl ten knockdown a byl takový opatrný, ale on je bojovník a teď to bude úplně jiný Jungwirth. To si myslím, že fandím mu, tam dávám 65% tomu. OK. Veličkovič versus Jon Surdu. Veličkovič. To bolo rýchle jasné. Apollo versus Michailidis. Tady sa musím podívať. Leandro Silva a Michailidis. To si myslím, že by mohl byť zápas večera. Tady to sú dva skúšení bojovníci, dva tvrdiaci a od toho čekám hodne a tady si nedokážu si troufnú. Tak když bych měl tu tisícovku, měl bych to někam dát. Tak, to berme, no. Ty seš na tom jak? Ja som na tom tak, že ja som videl zápasy Apola a Michailidisa som si troška v UFC preklepol, že čo to tam bolo. Ale zvíťazí nad Veličkovičom zo strany Apola naznačuje, že teda technickosť tam určite je na veľkej úrovni, taktiež je tam tá rana. A myslím si, že asi Apollo za mňa. Mne sa moc nelíbí, že Apollo je takový, má takový pomalejší rozjezd, ale to bude brutální zápas, tak přikláním se teda taky k Apollovi. OK, za nás je to zatiaľ teda typ jasný. Jasný, no. Akože volili sme si Apolla, ale asi ale to bude brutální zápas, kvalitní zkušení borci. Myslím si, že je to také, že asi kebyže máš možnosť staviť na nejaký zápas v rámci tohto večera, tak na tento by to nebolo. Tak to povedzme. Uškrt versus Fan Suidam. Přál bych to Slovákovi, Radovi Uškrtovi, protože má prostě kladiva v rukách, ale bohužel myslím si, že Fan Suidam, díval jsem se, on tam pracuje dobře s těma nohama, s těma zámkama, je zemař. Viděl jsem, tady jsem si to teď tak projížděl a tam se mi to zdá jako velká hrozba. Dal bych to na Van Suidama. OK. Máte Kertész a favorit na vítězstvo v rámci celé karty a celého turnaja John Hathaway. To je to tam si myslím, že není o čem. I když je Kertész nejlepší maďarský bojovník, tak John Hathaway je ještě o kategorii nebo dvě někde jinde. Takže Hathaway. No vieme, že Hathaway chce, alebo Hathaway by chcel aj David Kozmas, ktorý som sa bavil predtým, že to by bolo akože fakt, že super finále. A dokonca označil za najslabšieho z tej karty, ktorá postupí ďalej do toho druhého kola, a nie z toho, čo máme teraz, Christiana Jungwirtha, že by si želal Jungwirtha v druhom kole. Asi bude Jungwirth takým tým častým artiklom, koho by si vybrali tí súperi, keď budú mať šancu do druhého kola. No a poďme k Piratovi a Alex Lohore. To je zápas, ktorý je taký, že podľa mňa pre slovenských fanúšikov a pre možno aj československých, že extrémne atraktívny, lebo však je to také 50-50, obaja už tam spustili aj taký jemný trash talk. To by sa hodilo oproti za týmný titul, nejaký váhy, neviem jaký, možná 8, ne 7 sedmičky, ale tu váhy nad tým. Ja som zvedavý, jak ti bojovníci budú držať tú 7 sedmičku, jaký budú mít drive a oba to jsou, viděli jsme s Carlosem Vémolem toho Lehorého, že vydržel těch 5 kol, vydržel ten tlak, Pirát je neukončitelný, ten to můžeš házet, ten pořád stává. To je další ze zápasů, které budou brutální. Já fandím Pirátovi, ale Lehoré je nebezpečný, uvidíme, jak se vrátí potom k knockoutu s Patrickem Kinslem. Já dávám Piráta, jo, ale nebude to nic lehkého, to bude krásný zápas. Určite to bude, tam Lohore má nevýhodu, keď sa bavíme o tej analýze, o tej štatistike aj z toho titulu, že samo prežil s Kinclom, prežil, no, bojoval s Kinclom celých 5 kôl
a Alex to nezvládol, ale tak je to o rane. Je to stále o rane. Já bych se na to díval z jiné strany. Kinsel je strašně vycanej bojovník a pěkně si ho přečetl Lehorého. To stejně je Krištofič, takže Lehoré dělá hodně z přední ruky, stojí na ty přední noze a Pirát boxovat umí, to si pohlídá. Má dobrý MMA boxing, točí oba gardy, umí vstávat. Já si myslím, že hodně ho natrefuje úderama. Mohl by se tam dobře pasovat, říct si ho možná i na zem, na kleci tam prostě ten damage bych viděl spíš u Krištofiče, protože říkám, Lehoré stojí na té přední ruce, dělá tou přední rukou a Pirát umí dobře uhýbat tou hlavou. Myslím si, že Pirát bude dominovat a že by to mohl urvat, ale uvidíme. Tohle je jeden z taky z extrémních zápasů, to je na úvod, to je brutál tohle. Je, keď sme to všetci videli, tak sa hneď spozornili. Kozma versus Lukáš Sivec. Tam, i když ten Lukáš Sivec má dobrý skóre, tak Kozma je mnohem zkušenější a určite Kozma. Dobre. To si myslím, že na rozjezd dobrý pro něj. Kto vyhrá, Vládko, kto vyhrá Game Changer, povedz. Kto je podľa teba taký ten úplne, úplne najväčší favorit? Dobre, John Hathaway, to tam padlo, mimo Johna Hathawaya, teraz sa bavme. Když je nějaký mistrovství světa, Evropy, republiky, čehokoliv, tak jsou vždycky favoriti, jsou nasazovaní. Tady snad není nikdo nasazený, tady jsou velký zápasy proti sobě a já bych tohle chtěl vyslovit až po prvních zápasech, protože teď favorit může být Lehore, může to být Pirát, prostě tam jsou tak těžké zápasy, že teďka já nedokážu někoho určit. Jo? Kdo projde z prvního kola, tak může to být i outsider. Ti nejlepší můžou vypadnout, pak se mu... Je to těžký, no, tak mám tam někoho vdát, jo, nějaký typ. Já bych to přál samozřejmě Čechovi nebo Slovákovi, ale... Já nedokážu odhadnout po prvním, ještě když nejsou první zápasy za sebou, potřebuji ty bojovníky vidět, nedokážu odhadnout, opravdu. Dobre, pozri, ne. Ja nemôžem ani povedať, podľa mňa. Ja nemôžem ani povedať, lebo akože tak tiež som taký, že som videl highlighty Fansuidama, Michailidisa, Jona Sorduho, ostatných, ale sme videli Lukáša Sivieca. Ale aj si ty povedal, že to prvé kolo bude veľmi dôležité, lebo uvidíme, kto je v akej forme, kto sa jak vyspredal s tou váhovou kategóriou, keďže tam chudnú a komu to najviac v podstate štýlovo sadne, ono sa kľudne môže stať, že veľké meno nám v prvom kole vypadne. A ja dokonca očakám. Ako? Tak říkáš, ty tá váha môže to byť strašná nevýhoda pro ty bojovníky. Hlavně ten první zápas, ten druhý zápas ty váze už může být úplně jiný a to uvidíme, kdo vypadne. Jestli vypadne nějaký favorit a poskládá se to úplně jinak, tak pak bych teda už měl lepší ten pohled na ten game changer. Teďka je to velká neznáma. Tak to dáme tak, že si po prvom kole zavoláme a vyslovíš tip. OK. Vládko, ano? Já bych byl rád, kdyby to byl československý bojovník teda. To myslím, že väčšina našich domácich fanúšikov, ale možno si fakt zamilujeme aj tých zahraničných, ktorých sme ešte neprebádali, takže sa nechajme prekvapiť. Ešte raz ti krásne ďakujem, lebo Vládko je zodpovedný otec rodiny, aktuálne ho čaká návšteva škôlky o minútu. No už mal vyraziť z domu, takže Vládko, ďakujeme ti veľmi pekne za tvoj čas. Robo, ja mám škôlku v pantoflík minútu pred barák, takže... Už jdu na to. Děkuju, měj se a těším se teda na příště. Těšíme se aj my a vidíme se při dalším rozhovoru s vámi. Ahoj.